Wir glauben, dass der Bin My se domníváme, že vnitřní trh s soutěží na straně nabídky a s poptávkou, že je důležitým příspěvkem k tomu, aby se zvyšování cen drželo v mezích. My tedy jdeme směrem diverzifikace třeba v oblasti plynu. Rusko je nejdůležitějším partnerem, ale nemá žádný monopol. Čili vytváříme infrastrukturu, to znamená více konkurence. Dále budujeme nebo podporujeme budování energetických terminálů a také pilotní projekty využívání břidličného plynu. Tím zabraňujeme tomu, aby byly ceny stanovány monopolně. To znamená, trh bude mít možnost snižovat energetické ceny. A to dlouhodobě. A za třetí, členské země, nikoli my, jsou zodpovědné za daňovou politiku. My máme v Evropě stanovenou minimální daňovou úroveň. Většina členských zemí vybírá všem vyšší daně. Členské země tedy mají možnost ulevit občanům snížením cen, snížením daní. A dále, pokud se týče proudu a tepla, to jsou základní potřeby. To znamená, že členské země ve své sociální politice, kde se pomáhá potřebným, tak tam musí být také teplo a energie. Prostě energie, bydlení, mobilita, potraviny, to všechno je součást potřebního koše. Členské země tedy každoročně musí přezkoumávat ceny energie a upravovat je tak, aby to bylo ve prospěch potřebných.